Představuje se vám kapela Gypsy Bejla Chomutov ve složení kytara a zpěv Vojtěch Hnedaj, klávesy a zpěv Milan Olach, bicí nástroje Alexandr Kondáš, basová kytara Jaroslav Ferko a druhé klávesy Jaroslav Franik. Přejeme příjemný poslech. Mire da cura
mía, te parezca perdida. Era aquí, pa' burlarla, y porque eres una sola. Hey, da da da.
Který jsou tu s námi, tak pojďme do tanca, aj dámy a páni. Tancuj, tancuj od radosti, jsme chomutovský chlapci veselosti. Hej ty, pojď mi sem, nech se ti plní sem, zabudni na problémy, dneska tu hráme my. Čaj je tu stůle pre těba, už ti nic je třeba, život si třeba užít. Tanca aj dámy, aj páni, tancuj, tancuj od radosti, jsme chomutovský chlapci z veselosti. Hej ty, pojď sem, nech sa ti splní sem, zabudni na problémy, dneska tu ráme my. Čaj je tu len pre teba, už ti nic netreba, život si treba užít. Problémy, dneska tu hráme my, a Jezus tu lep pre teba,
treba, život ti treba užít.